Dětská, já bych vás tady všechny rád přivítal. No. Děkuju, že jste si udělali čas přijet si do Popelnic zazávodit. Doufám, že se tady všem bude dařit, že si odnesete pěkné sportovní zážitky a doufám, že i nějaké medaile a odměny. Ještě poprosil pana starostu Bočišmída, starostu Popelnic, kterého tady teda skutečně vítám mezi náma. A poprosil bych pak ještě také o slovo starostu okresku číslo 2, pana Vašelína z Blažovic. Takže dneska ahoj. Ahoj. Já vás tady samozřejmě taky v Kobylnicích vítám. Vítám teda i ty místní, kteří jsou tady pořád doma. Dneska jsem strašně rád, že vás tady vidím. U vás 11 družstev, to je taková velká naděje pro hasičinu v budoucnu. Já pevně věřím, že z vás vyrostou i velcí hasiči. A to, co dneska budete muset nasadit, to budete potřebovat vždycky hasiči po celý život. Vy dneska musíte být šikovní, musíte něco znát, musíte pracovat kolektivně při těch soutěžích a musíte se pořádně snažit. Takže já si myslím, že když toto všechno splníte, tak odpoledne budete strašně spokojení s toho, že jste si zasoutěžili, že všechno bylo fair play a že jste se třeba i něco nového naučili. No, já vás tady taky vítám jménem okrsku celého. Po všech jarních soutěžích je toto soutěž taková jakoby poslední před prázdninama, a tak dejte do toho všechno a přeju vám, ať se vám daří a hlavně, ať je to bez úrazu. Já jsem tam pokud možná věstím.
My to děláme tady na tohle. Čo, ty jsi se mnou? A dostáváme se ke stříbrné pozici. Na druhém místě v kategorii starší žáci se umístili hasiči z Bedřichovic. Hasiči.
Váž se k tomu, Lidu. Nemusí se bábět, nikdo nebude. To má nikdo. Tak, ještě zapozdíte fotografům a my ostatní můžeme zatleskat. Krásné druhé místo míří do Bedřichovic. Gratulujeme ještě jednou. Doufám, že na těch fotkách budeme všichni vypadat jako hasiči, ne jako vodníci. Vypadá to spíš nějaké vodní sporty, ale...